Někdy se tam ale musela stát ta věc, že ty dané samosprávy, které už v tu chvíli měly v rukou ty původní státní podniky, museli říct, ano, bude úplně nejlepší nápad celé to hospodaření s vodou na našem území, v našem katastru, svěřit nějaké jiné firmě. To je, pozor, tam jsou dva o tom, jestli ta voda skončí, nebo hospodaření s vodou skončí v rukou samospráv nebo v rukou zahraničních koncernů, rozhodovali. Po privatizaci do rukou města obce, ano. Ale stejně tak velmi zásadní věc tam měl stát. Protože stát měl záklopku, o které moc se nemluví, protože by se ukázalo, že za celou tou privatizaci nestali jenom zastupitelé, kteří, dejme tomu, neměli informace, ale i stát, který měl zlatou akcii a v podstatě měl právo toto rozhodnutí zastavit, i kdyby se ty samosprávy rozhodly skočit do propasti, tak stát skákat do propasti nemusel. To znamená, odpověď na vaši otázku je, rozhodovali o tom zastupitelé ve spolupráci se státem, koncerny přišli, něco nabídli, ale ano, museli říct tady tyhle dva subjekty. Já jsem totiž v roce 2001, jako moje firma, dělala výběrové řízení na strategického investora. Na vstup strategického investora do VAKu Prostějov. To je hodně důležitá věc. Já jsem se živil akvizicemi v území, moje společnost tohle to dělala, takže když jsme dělali to výběrové řízení, tak jsme do toho šli dokonce s pohledem, že strategický investor je pro tu vodárnu v pořádku, pokud je to strategický investor. Ale když jsme viděli nabídky, tak jsme zjistili, že do té České republiky nepřichází žádný strategický investor, že to jsou firmy, které přišly v tom lukrativním biznisu vyměnit ty státní podniky nebo ty městské podniky za podmínek, kdy oni budou inkasovat zisky a my budeme všechno dál financovat. Víte, čemu nerozumím v téhle oblasti? Kde? Zastupitel. Nemožné. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, proč ní čas plyne jako voda, proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.